Meč a štít. Dnes se podíváme na to, kdo bojoval, v čem bojoval, jak se bojovalo a hlavně kolikrát mečem přežiješ, když máš na sobě plátovou zbroj. A nebude chybět ani ukázka pohyblivosti zbroje. Jo, jako fakt kotoul v plné zbroji. Když se řekne středověká armáda, většina lidí si představí rytíře v plné zbroji. A ano, jistě tam byli. Ale rytíři tvořili jen špičku ledovce. Menšinu počtu armády. Většinu bojovníků tvořili pěšáci, žoldnéři, lučištníci, kušníci a někdy i zoufalci, co dostali do ruky vidla a řekli jim běž a bojuj! Na přelomu 14. a 15. století, tedy v době Kingdom Come Deliverance, už hráli důležitou roli profesionálové, žoldnéři, městské milice a specializované jednotky. Rytíř už nebyl neporazitelný terminátor, ale spíš drahý tank, který někdo musel vyrobit, obsluhovat a když měl smůlu, i vysvobodit ze zajetí či sebrat ze země. Rytíř výstroj sobě a svému doprovodu platil sám. V dnešních penězích by to byly 100 000. Na žádost svého lénního pána byl povinen se zúčastnit bitvy s příslušným počtem pěších či jízdních bojovníků. Zatímco fantasy rytíř má na sobě zbroj z osny a lepkami, středověký bojovník byl spíše pragmatik. Nešlo o to vypadat cool, šlo o to přežít. Vývoj zbroje šel ruku v ruce s vývojem zbraní. Když přišly silnější kuše, zbroje zesílily. Když se objevily palné zbraně, rytíři začali umírat dřív, než stihli meč vytasit. A než se kdo rozkoukal, zbroj začala postupně mizet z bojišť a zbyly jen některé díly, jako je například přilba či přední pancíř. Na přelomu 14. a 15. století, kdy se odehrává Kingdom Come, byla zbroj na svém vrcholu. Kombinace kroužků, plátů, důmyslných kloubových spojů. A teď vám ukážu, jak se to všechno navléká. Začínáme spodním prádlem. Tak jakože rozhodně žádný Calvin Klein, ale lněné nohavice a k tomu lněná košile. A přesto přijde polstrovaný aketon. Potom kroužkové vrstvy a pak přichází kov. Zbroj se obléká ve vrstvách, jako cibule. Jen je o dost těžší, ale když máte zbrojnoše a trochu trpělivosti, tak už asi tak za půl hodiny je z vás rytíř raz dva. Tak, a tady ho máme. Rytíř připravený do bitvy. Takže, teď otázka. Dá se v tom vůbec pohnout? Ano, přátelé, kotoul v plné plátové zbroji. Hollywood pláče. Protože nám soustavně dává na odiv, jak rytíři se nemohou hýbat a ten, který spadne z koně, tak je pomalý mrtvý a na koně sám také nevyleze. Je to nesmysl. Středověká bitva nebyla chaos bez pravidel. I když to tak někdy vypadalo. Třeba když se vesnická hotovost pokusila zaútočit na rytířskou jízdu. Ve skutečnosti šlo spíš o taktiku, disciplínu a občas taky štěstí. Teda spíše hodně štěstí jako. Jednotky se řadily do formací. Pěchota do řad, lučištníci na křídla, jízda do klínu. Cílem bylo buď prorazit, nebo protivníka obejít a rozdrtit z boku či ze zadu. A když to všechno selhalo, nastal masakr. Když se linie zhroutila, nebylo kam utéct. A víte, co je nejčastější příčinou smrti v bitvě? Ne meč, ale panika. A co když nešlo o bitvu na poli, ale o pevnost na kopci? Pak přišlo na řadu obléhání. Vojenská verze počkáme, až umřete hlady! Obléhání bylo pomalé, špinavé a psychologicky náročné. Útočníci kopali pod hradbami, stavěli obléhací věže, katapulty, beranidla, žebříky, nebo jen prostě doufali, že se obránci zdají, protože už 3. týden jedí krysy. Naopak, obránci používali vše, co měli po ruce.
kameny, vařící vodu, smůlu nebo i verbální urážky. A ano, tady se začal vlastně rozvíjet dobový trash talk. A biologická válka se už tehdy taky testovala. Katapulty občas nemetaly jen kameny, ale i sudy svíkaly s dechlinami nebo třeba mrtvolami nakažených. S cílem způsobit v hradě epidemii. Takže vlastně výstěžně je řečeno, hovna lítali tam a zpět. A to je v podstatě středověká diplomacie ve zkratce. My vám pošleme mor, vy nám pošlete rozžhavený olej. Férovka, ne? Hrady nebyly neporazitelné. Ale pokud jste byli obránci, mohli jste alespoň zkomplikovat život útočníkům svým vlastním septikem. Nejlepší zbraň? Sud plný sraček na hlavu. A to doslova. Kolik ran mečem přežiješ v bitvě? Známe to všichni. Sledujete film, rytíř dostane mečem přes prsa, padá jak pytel brambor. Ale jak je to doopravdy? Takže otázka dnes zní, kolik ran mečem přežiješ v plátové zbroji? Odpověď? Více, než bys chtěl věřit. Ta zbroj fakt něco vydrží, nejen že v ní uděláš kotou. Zdravíme reenaktory, ale taky tě ochrání před většinou sečných útoků. Meč proti plátové zbroji je jako máslový nůž proti autu. Útočník musel mířit na slabiny, jako jsou podpaží, třísla, krk, a nebo přejít na palici, myslím tím doslova, palca. Zbroj tě sice neudělala nesmrtelným, jen výrazně oddálila okamžik, kdy si musel vyplnit středověký formulář o úmrtí. Příčina? Kladivo do helmy. A to je důvod, proč rytíři neměli rádi šachy. Protože každý tah mohl skončit smrtí. A teď si to srovnejme. Středověk podle kronikářů a taky podle Kingdom Come Deliverance. Co všechno sedí a co je herní fantasy s českým přízvukem? Nejdřív chvála. Žádní draci, žádná magie, žádné epické zbraně plus 8. Prostě meč, kalhoty a 3 štrůdly v inventáři. A bitva o Suchdol? Tam to vážně žije. Autentický chaos, hřev, kouř a pocit, že umřít je až podezřele snadné. Ale samozřejmě víš, že je to pořád jenom hra. Takže když děláš protivníkovi 3 seky mečem do hlavy a on si jen protáhne krk, tak víš, že si fyzika vzala dovolenou. A pak jsou tu okamžiky, kdy se z boje stane taneční duel. Okrut vlevo, kryt, úder, otočka, něco mezi baletem a soubojem smrtících konzerv. Zase jsem se zapomněl najíst. Já mám takovej hlad, že bych sežral i to psí hovno. Vypadá jako pořádná klobása. Stačilo by trochu pepře. Jen jestli by nebylo lepší na kmíně. Takže ano, Kingdom Come je výjimečně věrné středověku. Ale pořád platí, že když tě borec sekne mistrovským sekem přes přední pancíř, tak rozhodně není možné, aby se hned skácel k zemi. A jakže se vlastně ve středověku válčilo? Jednoduše řečeno, bylo to špinavé, pomalé a hlučné. Když jsi měl štěstí, měl si helmu. Když jsi neměl štěstí, měl si epitaf. Zbroj nebyla plechovka od okurek, ale high-tech výbava tehdejší doby. Boj nebyl noblesní duel, ale neřízená mela plná křiku, prachu, potu a krve. A obrana hradu? To nebylo vymýšlení chytré taktiky, ale spíš bláto, zima, nebo naopak vedro k zalknutí. Ano, i hovna opravdu lítala vzduchem sem a tam. Přesto nás ten středověk pořád fascinuje. Možná pro tu syrovost, možná pro tu zbroj, možná proto, že v něm nebyly e-maily a mobily. Kingdom Come Deliverance je vlastně malý zázrak. Ukazuje, že historie může být napínavější než fantasy. A že rytířský sen někdy smrdí potem a ne parfémem. A že bez draků můžeš také zažít dobrodružství.
A až si příště v KCD obléknete zbroj a půjdete na nepřítele, vzpomeňte si, kdysi to dělali lidi, co neuměli číst, ale za to uměli přežít s šípem v hlavě. A pokud jste tohle video přežili až do konce, gratuluju. Máte víc výdrže než průměrný lučištník po šichtě. Takže dejte like, odběr a napište do komentáře, kolik ran mečem byste podle vás přežili. A teď, vážení diváci, tradiční rubrika. Často kladné dotazy na středověkého rytíře. Jako první otázka. Je v plátové zbroji horko? Ano, horko je vám i v plátovkách, i bez nich. V létě si připadáte jako kuře v troubě, jen místo křupek máte kroužky. Otázka druhá. Můžu ve zbroji spadnout z koně? No tak jasně, že můžeš. A taky rozhodně uslyšíš výsměch svojí jednotky, protože se tam budeš válet jak brouk na zádech a budeš vypadat jak převrácený sus s gulášem. Otázka třetí. Dá se ve zbroji jít na záchod? No, řekněme, že když tě zasáhne průjem uprostřed v bitvy, tak bitva nebude jediný průser, který zažiješ. Otázka čtvrtá. Kolik váží plná zbroj? Asi tak jako 3 velký nákupy z Lidlu. Ale když se to rozloží na těle, je to vlastně pohodlnější než školní baťoch deváťáka. Otázka pátá. Fakt se dá v ní udělat kotoul? No dá, a jestli ne, tak je to jen slabá výmluva moderního člověka s bolavýma zádama. Tak, děkuji za pozornost, já se teď půjdu odpočinout a pokud máte další otázky, napište je do komentářů. A pokud jsi přeseděl nohu a máš teďka v ní brnění, tak neznamená, že jsi rytíř.